Všechno prostě končí a někdy něco začíná. Já se touhle písní loučím a naši bránu zavírám. Krásný vzpomínky mi zůstanou, navždy mě budou. Zůstanou jen srdci mý, a nemůžou spát, ani je nepustím. Odmítím zůstanou srdci mý, nenekrátí, a mě můžu brát. A budou zamřený, tak mě spát. Tímto proslovem bych chtěl za celou třídu poděkovat všem učitelům, kteří s námi strávili těch 9 let a kteří nám pomohli z této školy odejít o něco chytřejší a použitelnější pro praktický život. Zvlášť bych chtěl poděkovat našim třídním učitelům, panu řediteli Kováři, bývalému panu Krpovi, panu řediteli Krpovi, který tu mezi námi už bohužel není. Velice děkuji a chtěl bych tímto pozvat na pódium paní učitelku Budychovou, Faltovou, Rydlavou a Rydlavou, které nás přežili a chtěli nad námi, abychom se chovali obstojně a slušně. Také bych chtěl pozvat paní Ivu Zašovou, které bych chtěl poděkovat za všechny věci, co nás naučila a za to, že mnoha lidem pomohla dostat se tam, kam chtěli. Děkuju. Děkuju.